Krásný energický den. Dnes se podíváme na elektromobil, čistý elektromobil z prémiového segmentu BMW i3 v provedení S. Sledujete kanál ElectroDad, táty nadšeného z elektromobility. Pojďme se svést. Auto má za příplatek bezklíčkové odemykání. Má vepředu konvenční dveře. Vepředu jsem si rychle našel svoji takovou oblíbenou polohu, kde já rád sedím výš, abych dobře viděl. Volant pěkně nastavený, všecko v pohodě. Sedadla jsou docela příjemná, taková tenká, jak bývají v těch moderních letadlech. To je v pořádku, oni jsou prostě dělaná tak, aby byla co nejlehčí. To znamená ovládání jenom prostě dopředu, dozadu a nahoru a dolů, ale když chcete ovládat nahoru, tak se musíte nadzvednout a zvednout tu páčku, aby to sedadlo samo nějakým perem vyjelo nahoru. Není tam takové to pumpování, co znáte. Co bych ocenil, by to mělo bederní opěrku, ale jako je to fajn to v tom autě sedět. Najezdil jsem teď o víkendu 250 km i3 a musím říct, že tohle auto se mnou mimořádně souzní. Ať už je to tím, jak zábavné to svezení je, tak tím, jakou filozofii BMW s tímhletím vozem zastává. Jako u všech mých recenzí aut budu povídat o dynamice toho auta, spotřebě a dojezdu, baterii a nabíjení, interiéru a jeho pohodlí, exteriéru a praktičnosti, ceně a servisu. A tohle auto mě inspirovalo přidat ještě tři moje nové faktory, fun faktor, cool faktor a eco faktor, dynamika. i3 v provedení S, která má rovných 184 koní a 270 Nm, je fakt hodně zábavné auto. Protože BMW si dalo záležet na tom, aby to auto v kontextu ekologie mělo co nejmenší hmotnost. A výsledkem je, že prázdné auto bez řidiče má 1265 kg. A když si to potom přepočítám, kolik je to wattů na kilogram hmotnosti toho auta, tak je to 107. A náš Nissan Leaf má 51. To znamená, tohle má víc než dvojnásobnou dynamiku, agilitu, svižnost, rychlost. Moje předminulé video bylo o Jaguaru I-Pace, čtyřkolce, která má 700 Nm a 400 koní. Tak to auto mělo 138 wattů na kilogram. A tohle má 107, to znamená, to není zas tak daleko v tom, jak svižné to auto je. Když do auta sednete a jedete po mírně rozbité cestě, tak máte pocit, že to žehlení těch příčných nerovností by mohlo být o trochu příjemnější. Auto je na 19-palcových zimních kolech, nicméně s i3 nemůžete koupit jiná než 19-palcová nebo 20-palcová ta úzkoprofilová kola. Jakmile ale v autě jedete přes hodinu a dopřejete si vykružování zatáček na okrskách a to přesné řízení, kterým tímhleto auto disponuje, to má krásně, vám to dává odezvu od volantu, a tak si říkáte, hele, to tady prostě patří, tady takhle tuší nastavení toho podvozku, protože to je opravdu jízdní zážitek. Já se přistihuju, že mě se z tohohle auta nechce. Jako tradiční bavorák je auto za dokolka a musím vyseknout poklonu, to na to, jak obrovský kilogramový výkon to auto má, tak vám v podstatě téměř nikdy neprokluzují kola, i když se přepnete do režimu dynamik a fakt na to šlapete a i když projíždíte zatáčkou nebo vyjíždíte z křižovatky a šlapnete na to, tak to auto se někdy tak jako lehce zachvěje, ale nikdy vám vlastně ta kola v podstatě neprokluzují. To má podle mě špičkově udělaný ten protikluzový systém. Asi 30 km se s autem svezla moje paní a říkala, že na její vkus už je ten podvozek nastaven trošku natvrdo. i3S má famózní zrychlení z 0 na 60 km je to 3,7 vteřiny a z 0 na 100 km je to 6,9 vteřin. Maximální rychlost má elektronicky omezenou na 160 km v hodině a na dálnici, když jedete 130, tak jako kdykoliv ve městě nebo na okrskách přidáte plyn a uděláte to, co potřebujete. V tomto ohledu je to taková ta aktivní bezpečnost, že vás to rychle dostane ze situací, ve kterých nechcete být. Baterie a nabíjení. i3, kterou řídím, je v provedení 94 Ah, což v překladu znamená, že má 33,2 kWh jmenovité kapacity a využitelná kapacita by měla být 27,2 kWh.
i3 disponuje aktivním chlazením baterie, znamená, ta baterie je napojena na klimatizaci a když jsem ji nabíjel, tak při zhruba 80% nabití bylo vidět, že se spustila klimatizace a začala odebírat z baterie teplo tím, jak se nabíjí. Zimní přihřívání baterie, tak aby byla udržována v optimální teplotě, je příplatková výbava a dostanete ho, když si koupíte vyhřívání sedaček. Pro nabíjení doma nebo ve firmě je i3 vybavena palubní nabíječkou 11 kWh, to znamená, že má třífázové nabíjení 16 A, což mi přijde výborné, protože vy potom tu baterii nabijete zhruba za 2 3/4 hodiny. A nebo ji můžete nabíjet pomalým proudem z běžné zásuvky a to potom bude trvat nějakých 13 hodin z 0 na 100%. i3 umožňuje nastavit časovač, kdy se má nabíjet, například aby si počkala na levný noční proud. Nabíjení i3 stojí zhruba 40 až 70 haléřů na kilometr jízdy. Podle toho, jestli nabíjíte levným nočním proudem, anebo nabíjíte standardním s tarifem pro domácnosti. i3 je vpravo vzadu, tak jak vidíte na videu, vybavená nabíjecím konektorem CCS a ten, pokud jde o rychlé nabíjení stejnosměrným proudem na cestách, umí pojmout 50 kW, což je dneska běžná nabíjecí infrastruktura, těch nabíječek v této rychlosti je přes 200 a každý měsíc jich několik přibývá po České republice. Nabíjení potom, když zastavíte, tak z 0 na 80% jste někde za půl hodiny a za nějakých 40 minut máte 0 až přes 90% a můžete jet dál. Nemá cenu tam čekat potom další asi čtvrt hodinu, než se vám nabije těch posledních 10% a ani to nedělá dobře té baterce. Jsme na rychlo nabíječce a já vám ještě musím ukázat jednu důležitou praktickou věc, kterou lidé, kteří nemají zkušenosti s elektromobility, na ní můžou zapomínat. To auto má vzadu vpravo konektor pro rychlo nabíjení, ale podívejte se, když by jste přijeli na rychlo nabíječku, která ale má ten kabel vyvedený taky zprava, tak vy si potom, naštěstí to jde, vy si potom musíte, když by tady stálo auto a nabíjelo, a vy jste, nebo už dobilo a furt tam ještě stálo, tak vy, když si najdete takhle pěkně k čáře, tak můžete si potom dát to auto nabíjet, ten kabel je naštěstí dostatečně dlouhý u těch standardních rychlonabíječek a ta zásuvka je dostatečně blízko, že i v téhle té sestavě, kdyby vedle vás stálo auto a vy přijedete, tak můžete nabíjet. Spotřeba a dojezd. Moc se mi líbí, že Bavorák udává několik hodnot spotřeby. On udává ještě podle toho starého cyklu NEDC, jakou to má autospotřebu, respektive dojezd, pak udává podle toho nového VLTP a pak říká, kolik je, dobrovolně říká, kolik je podle něj reálná spotřeba. A Bavorák uvádí, že průměrná roční spotřeba bude 14,3 kWh na 100 km a že auto potom ujede zhruba 200 km dojezdu. Můj oblíbený server evdatabáze.org, který vlastně monitoruje reálnou spotřebu elektrických aut, uvádí, že i3 má reálnou roční spotřebu 16,5 kWh na 100 km a že potom ujede v průměru 165 km. Já jsem měl auto půjčené od pátku teďka až do pondělního rána. A v pátek a sobotu jsem s tím autem ujel v zimě, kdy jsem si vyhříval sedačku. A bylo 3 až 7 stupňů Celsia. Ujel jsem s tím autem 164 km. Zhruba půlku cesty jsem měl i v autě rodinu, bylo zatížené. Jel jsem 130 po dálnici, zhruba třetinu. Jel jsem po městě a jel jsem po okrskách. A vyjížděl jsem ze 100% nabitým autem, k rychlo nabíječce jsem přijel, kdy auto mělo 2%, a fakt jsem ho v podstatě využil, tu baterii, a auto udávalo spotřebu na těch 164 km v tomto zimním provozu 17,1 kWh. Nicméně ta nabíječka vám přesně ukazuje, kolik dodala kilowatt. A ona ukázala 30,42 kW. To znamená, že by pak reálná spotřeba byla 18,5 kWh
takhle v zimním provozu, což mi přijde výborná hodnota. To znamená, já věřím, že po městě vy můžete i v zimě najezdit přes 200 km a toto auto je designováno jako městské. Auto má špičkově udělanou rekuperaci brzdné síly. To, když dáte nohu z plynu, tak poměrně intenzivně brzdí, tak, že vám na pár stech metrech úplně zastaví. To znamená, vy 90% času, když trošku předvídáte a nejedete vložně brzda plyn, tak nepotřebujete používat konvenční brzdy. Taky když se podíváte na ta přední kola nebo i zadní, tak oni mají poměrně malé kotouče, protože to auto není těžké a intenzivně pomáhají motory tomu brzdění. Když brzdíte takhle motorem, rekuperujete, získáváte zpátky tu kinetickou energii toho auta, tak vzadu se hezky rozsvítí brzdová světla sama, takže se nemusíte bát, že by do vás někdo narazil. Interiér a praktičnost. První, co vás vyloženě šokuje, když do toho auta sednete, je, jak to auto je velké uvnitř a jak je vzdušné a prostorné. Já když jsem říkal kamarádům, že testuju o víkendu i3, tak oni říkají, jo, to je takový to, jak je to velký, jak smart, co? To je, nic nemůže být dál od pravdy. To auto je hodně vysoké, výborně hospodaří s tím prostorem, kterým v rámci toho 4-metrového podvozku mají, protože vy můžete vlastně posádku posunout dopředu, že tam žádný motor není, tak dozadu. A řekl bych, že tady máte místa klidně k oktávce. Auto má bezrámová skla vepředu a vzadu se ta okna otvírat nedají, ta jsou pevná. A jsem velice příjemně překvapený, jak je auto výborně odhlučněné, tichoučké. Řekl bych, že je pocitově ve všech rychlostech o něco tiší než ten náš Nissan Leaf. Interiér i3, začněme volantem, dvouramenný, přehledný, pohodlný, ergonomicky tady ovládání tempomatu, tady zase hlasitost, mně to přijde, že to je dobře, když je to vpravo, to ovládání hlasitosti, nemusíte nic hledat, nic se učit, pohodlné. Tady je zajímavost, kdy tady máte tlačítko start-stop, vlastně skrz volant, prostě tu rutku start-stop, to mi úplně ergonomické nepřijde, nicméně zase z druhou stranu tady ten systém toho volení, převodovky dopředu, dozadu, zpátečka, malá přehledná kaplička, se za chvíli ukážeme. Dveře, pohodlně se nám tam vejde litrová lahev, auto má ovládaná pouze přední okna, bezrámová. Když si pohodlně uložím ruku tak, jak si sedám, tak já bych potřeboval to ovládání tady někde, takže já se musím takhle trochu skrčit, když potřebuji otevřít nebo otevřít okno. Jinak polstrování je kombinace kůže, polyesteru, kde byly využity recyklované PET-lahve v tom vlákně. A tady vidíte, že to je jakýsi uhlíkovými vlákny stvrzený papír, či co to bude. Takže kombinace v interiéru několika materiálů. A na palubní desce je potom použito eukalyptové dřevo, které se nemusí nějak upravovat díky tomu, jak je samo přírodně naolejované. A tady, když se podíváme, tak mezi řidičem, samozřejmě elektrické ovládání, takže to je automat jenom se dvěma pedály. Tady máme prostor, aby jsme si tam něco chytře uchopili. A mezi, vidíte tu vzdušnost, mezi spolujezdcem a řidičem není nic, co by tam překáželo. Tady volíme sportovní nebo ekorežim jízdy, umístění dvou nápojů a parkovací brzda. A tady vidíme poměrně slušně velká schránka, kde můžeme nabíjet jak 12 V, tak USB. A příjemně polohovatelná loketní opěrka, kde uvnitř jsem přemýšlel, co to je, ale asi to je příprava na mobilní telefon z dob, kdy se ještě takhle to řešilo. Schránka před polohovatelem je řešená takhle, takže se do ní přistupuje ze zhora. Je osvětlená, tak jako jsou osvětlené páčky pro otvírání dveří. Auto je vybaveno zvukovým systémem Harman Kardon. Mně to přijde úplně normální rádio, podle poslechu nějak úplně, že bych z toho byl unešený, že to zní jinak než jakákoliv jiná rádia, to jsem nezaregistroval. Ta kaplička vám ukazuje
rychlost, zda tady ten oblouček, zdali vlastně spotřebováváte energii, protože přidáváte nebo energii rekuperujete, ukazuje vám dojezd, denní počítadlo, tenhle ten údaj se může měnit, ukáže vám i, když tady třeba procenta baterie, teď jako teď, ovládání klimatizace, jednoduché, přehledné, není, co by tady člověk nechápal. V létě, že si pustíte klimatizaci nebo to pustíte na automatiku. A v zimě je za příplatek auto vybaveno tepelným čerpadlem, což bych 100% udělal. A infotainment svižný, přehledný, ovládá se tady tím kulatým tlačítkem bavoráčím. Na to má nějaký přesný název. Je to hrozně jednoduché, nikdy jsem bavoráky neřídil, ale hrozně rychle se na to zvyknete. Auto má za příplatek střešní okno, kdy, jak vidíte, prostě jednoduše můžete otevřít, tady to má nějakou tu záclonku proti mouchám. V případě havárie můžete tady zavolat asistenci, protože auto má vlastní SIM kartu a můžete telefonovat. Teď vám ukážu, jak si sedám sám za sebe do auta. Tak, auto je překvapivě prostorné, to je taky ta koncepce toho elektromobilu, kdy se dobře pracuje s prostorem. Nemá teda tím, jak je dole, pod autem je spousta baterií, přes 200 kg, tak tady je takový jako omezený prostor na nohy, ale na kolena je místa dost, nemáte tady opřená tolik stehna a je to pohodlné pro dva lidi. Místa nad hlavou dost, 3 cm, 183 cm. Prostě pro vlastně čtyřsedadlové auto, čtyřmístné auto, pro čtyři dospělé lidi na cestování, že jo, tohle je auto určené do města, výborně, výborně pohodlné. A já za sebe nemám vůbec problém tady s těmahle takzvanými suicide doors. Protože my jako druhé auto v rodině máme brouka a tohle je pohodlnější, než sedat do třídveřového auta. Jak to vypadá, když do auta dáme dětské sedačky, vajíčko na místě spolujezdce, není problém, můžeme deaktivovat airbag. A tady izofixová sedačka, včera když jsem vezl našeho malýho, tak jsem teda dal co nejvíc dopředu ten přední sedák spolujezdce, protože tam uprostřed je látka, bál jsem se, aby to nezašpinil. A tady velká sedačka, auto je čtyřmístné, zase bez problémů by tady místa, pohodlně místa dost a tím, jak to má tyhle ty pomocné dveře, tak se tam i hezky dítě dává do auta. Pojďme na tátu v test s hlubokým kočárkem. Auto má kufr 260 litrů. S poměrně vysokou hranou, protože jsou tam baterky, nebo v některých modelech je tady ukrytý motor, který vám může prodloužit dojezd. Takže trošku se toho bojím, jestli se to tam vejde. Podvozek. Velká korbička. Ups, tak ještě trošku tomu pomůžem. Jde to. Jsem překvapený, myslel jsem, že se tam nevejde. Co má i3 schováno pod přední kapotou? Pojďme se podívat. Je tam zhruba 30-litrový úložný prostor, jak vidíte, tak akorát na kabely a na opravu pneumatik. A jak vidíte, tak jediné, o co se vy jako uživatel staráte, tak je doplňování do vody do ostřikovačů. Exteriér a bezpečnost. Jak vidíte z boku, tak v roce 2013, když BMW dokončovala vývoj tohoto auta, tak zvolilo tehdy poměrně hodně nekonvenční design, tak aby bylo na první pohled vidět, že to auto je prostě z budoucnosti. BMW se nechalo slyšet poslední dobou, že příští elektrická auta, protože ta budoucnost elektrická už nastává, tak už budou mít konvenčnější tvary, už nebudou mít tak výrazný design. A mně se to auto moc líbí. Je to auto, řekněme, samo o sobě, je to osobnost, která prostě vyčnívá na té cestě a je to pro lidi, kteří vidí ten svůj svět taky tak, že se nebojí být jiní. Pro BMW typické ledvinky vepředu nejsou funkční ve smyslu, že by tam byl chladič. Ten, jak se podíváme, je umístěn úplně dole
ve spodní části pod nárazníkem, kdy trochu nějaký výměník tam potřebujete kvůli klimatizaci. Auto je vybaveno špičkovými LED světly vepředu i vzadu. V noci to nádherně svítí. Krásně vidíte na krajinu před sebou, ať už stlumenými nebo dálkovými světly. Na i3 je zajímavé to, že je kvůli optimalizaci hmotnosti postavena na hliníkovém podvozku, kdy máte uprostřed vozu pod podlahou baterii, která vám krásně snižuje těžiště a výborně rozkládá hmotnost mezi přední a zadní nápravu 50 na 50, co výborně přispívá i jízdním vlastnostem tohohle bavoráku. To je fakt radost se svést, opravdu to je ultimate driving machine. Ve srovnání s ostatními elektrickými auty, které jsem měl možnost řídit, až řekněme s výjimkou Jaguaru I-Pace, tohle je jednoznačně nejzábavnější auto, pokud jde o jízdu s ním. Auto je dlouhé 401 cm, takže se s ním krásně po městě parkuje. Má to výborně udělaný raid, to znamená, že se otočíte na pětníku s tím autem. Je to překvapující, jak je to krásně se s tím dá manévrovat. To auto je vysoké 159 cm, je hodně vysoké. Je vyšší než Jaguar I-Pace, nebo Nissan Leaf, nebo Hyundai Kona, které jsem poslední dobou testoval. Má světlou výšku slušných 17 cm. To znamená, že se nemusíte bát, když byste s ním měli jet někde po lesní cestě. Rozvor má 257 cm, což mi přijde úměrně velikosti toho vozu. A široké bez zrcátek je 179 cm. i3 má moderní podvozek, vzadu víceprvkovou nápravu. i3 nemá ve standardu protikolizní systém a má 4 hvězdičky Euro NCAP, pokud jde o bezpečnost, testováno v roce 2013. Horní část té karoserie je vyrobená z plastů, které jsou vystuženy uhlíkovými vlákny. To znamená, že když vám do toho lehce něco narazí, třeba nákupní vozík na parkovišti, tak to se to prostě propruží a nic se tomu nestane. To nelze promáčknout, tu vnější karoserii. Když pak dojde k nějakému velkému nárazu, tak to prostě praskne a ten díl je potom potřeba vyměnit. BMW nenabízí na i3 střešní nosič a nelze k autu, jako u většiny elektrických aut, dát tažné zařízení. Pokud jde o inteligentní asistenty, tak si za příplatek můžete dokoupit adaptibilní tempomat s udržováním jízdy v pruzích. Až do 140 km/h můžete jet po dálnici lehce autonomně, kdy musíte mít tedy ruce na volantu, ale auto vlastně udržuje rychlost a je schopno až úplně kompletně zastavit v případě kolon a popojíždět v kolonách a udržovat v pruzích a má potom ten radar proti kolizím. Když otevřete přední dveře nebo víko zadního kufru, tak vidíte, jak ta horní část karoserie je vyrobená z kompozitních materiálů a jak je to tam hezky přiznáno. V designu karoserie je vidět, že se nepodbízel aerodynamice, ale spíše praktičnosti a prostornosti pro posádku. Auto má odpor vzduchu koeficient 0,29, což je podobně jako náš Nissan Leaf, který máme doma. Prosím, podívejte se na recenzi ojetého automobilu pro rodinu. Nebo má stejný koeficient odporu Jaguar I-Pace. Zase prosím, podívejte se na moji recenzi. A nejlepší auta mezi elektromobily, pokud jde o odpor vzduchu, jsou Tesla Model 3 nebo Hyundai Ioniq. Zase prosím, podívejte se na recenzi. Cena a servis. Základní verze BMW i3 bez toho přívlastku S s motorem, který má pak stejně úžasných 125 kWh, začíná na 1 044 000 v ceníku. Já bych si do toho auta přidal parkovací senzory a kameru, vyhřívání sedaček 100%, tepelné čerpadlo, Bluetooth spojení s telefonem, tak pak se dostáváte na nějakých 1 200 000 v ceníku, včetně DPH.
A pokud byste šli do té silnější verze, tak ta je o 100 000 korun dražší a je lépe vybavená. To auto, které řídím a má baterii 33,2 kWh, už nelze objednat, protože teď se vyrábí a to je výborná zpráva. Auta, která mají větší baterii, 42,2 kWh, jestli se nepletu, a to je potom verze 120 Ah a tato auta už mají zase prodloužený dojezd na reálně na nějakých 260 km. Na auto je pro mě trochu překvapivě jenom standardní dvouletá záruka, žádné prodloužení, tak jako dneska u většiny výrobců. A co je ale bonus, je, že máte v ceně vozu na 5 let nebo 60 000 km podle toho, co nastane dříve, servisní prohlídky v ceně. Všichni ti výrobci dneska říkají, že baterie vydrží v autě zhruba 12 let, kdy se očekává, že tehdy bude mít nějakých třeba 70% té původní kapacity a potom bude mít druhý život v velkých bateriových úložištích v městech a obcích na vyrovnávání špiček, kdy na dalších třeba 10 let bude fungovat tam a zhruba po 20 letech se prostě ekologicky zrecykluje. O servisní úkony si auto řekne jednou za 2 roky a zhruba 30 000 km. A co to prakticky znamená, vymění vám pilový filtr a zkontrolují vám kapalinu v brzdách. Víkend, kdy jsem měl auto k dispozici, je u konce. S autem jsem teďka najezdil dalších 164 km právě. A teď to ukazuje auto průměrnou spotřebu 13,9 kWh na 100 km a ukazuje mi dojezd ještě 39 km. Takže já teďka v zimě, kdy jsem tolik nevyužíval ten režim sport, ale zároveň jsme nejezdili v režimu eco a občas jsme na to auto šlápli, tak já můžu jet 200 km. To je prostě famózní. Pro koho je BMW i3 určeno? Pro lidi, kteří mají chuť být odlišní, lidi, kteří se většinou pohybují ve městě a v příměstských oblastech, myslí to s ekologií vážně, s ekologickou stopou auta, se kterým jezdí, a zároveň nechtějí dávat na oltář ekologie zábavnost toho, jak se s autem jezdí, dynamiku, tuhle tu radost z jízdy si nechtějí nechat odepřít. Tak tohle je jedno z nejlepších aut, které na trhu můžete koupit. Cenově se pohybuje podobně jako výborně vybavená ostatní elektrická auta. Tím, jak je čtyřsedadlové, tak je omezené, teda proto v podstatě je určeno na to, aby bylo zejména druhým autem v rodině. Prodeje e-trojek meziročně utěšeně rostou, jenom v Evropě se jich loni prodalo 24 000. A myslím si, že tím, jak teďka dali do auta novou větší baterii a prodloužili jeho dojezd, tak že tímto se morálně posunují životnost toho auta, že si myslím, že ho minimálně 3-4 roky ještě budou vyrábět. Podle mě to je taky špičkové auto pro živnostníky a firmy, které mají do těch 200 km nájezdu denně, kdy na tohle to auto poté, co si odečtou DPH, tak si ještě můžou do konce května zažádat o dotaci až 337 tisíc korun. Pak už ta ekonomická návratnost, když ještě vezmete v potaz nízké provozní náklady, tak to prostě ekonomicky funguje. Pokud jde o nějaký fun faktor, jak je zábavné s tímhle autem jezdit, tak bych mu dal vysokou 8 z 10. Já si tam nechávám ještě prostor na to, aby kdyby někdy bylo nějaké auto, které ještě zábavnější, nevím, model 3. A pokud jde o ekofaktor, tak bych mu dal taky vysokou osmičku. Podle mě tohle je nejpropracovanější filozofický koncept mezi všemi výrobci elektromobilů, od dodavatelského řetězce, výroby toho auta, provozování toho auta, až po jeho recyklaci. Tohle má nejnižší dopad na životní prostředí, tohle auto. Je to velice chytře udělané, lehké. A pokud jde o nějaký cool faktor, tak já bych mu dal tak 5 z 10. Přece jenom to auto bylo uvedeno na trh na konci roku 2013. Lehce morálně zastarává. Děkuji moc za všechny ty chytré věcné komentáře, které pod videí dostávám. A moc krát děkuji všem těm, kteří odebírají tento kanál.